Nacházíme se asi pro lidi, kteří na to teď koukají, v prostoru vily Tugendhat od Mies van der Roheho, a kdy se nám podařilo prostě 3 umělcům a jednomu kurátorovi vlastně dostat do interiéru této vily naprosto mimořádně. Po rekonstrukci se nikdo nikdy nevystavoval žádný umění a před rekonstrukcí jenom jednou, někdy v roce 92. A takže to je naprosto byla pro nás nádherná výzva a chtěli jsme nějak jako najít kontext své vlastní práce v kontextu tyhle neuvěřitelné architektury, světové architektury a nechtěli jsme jít proti té vile nějak, že by byla příliš, by to bylo něco strašně provokativního nebo něco příliš nemístného, což se dá snadno udělat, tak jsme se snažili najít ve věcech prostě nějaký mentální rozměry každého jednotlivce, to znamená, každý dělá něco jiného, každý dělá trošku v jiným smyslu. No a myslím, že potom jako celek to vlastně bylo velmi dobře integrovaný do celého toho prostoru ty vily, jak to vrchní podlaží, tak tady ten centrální prostor. Já jsem se snažil jenom velice rámcově říct, snažím říct to, že moje věci jsou tady víceméně spíš ty paměti těch lidí, kteří tady žili. Snažil jsem se mentálně rekonstruovat jejich způsob prostě vlastně identity uvnitř té vily. Jo? Takže vlastně o to mi šlo jako hodně. A kluci zase to měli jiným způsobem koncipovaný, proto jsem tady udělal třeba věci jenom velice krátce. Příklad třeba ten Fritz Tugendhat fotil na Leicu 2, v té době byl vášnivý fotograf a já jsem získal nějakou Leicu 2 nebo 1 a 2 a snažil jsem se s ní nějak pracovat v kontextu právě toho jeho působení zde, ale je to vlastně fake z roku 50, kdy to by robili v Sovětském svazu, ale je tam na tom vyrytá orlice z kruhy těch olympiády z roku 36, takže ty konotace jsou jasný. Vyhnání prostě rodiny nacistama z této vily, potom už nemožnost návratu díky prostě komunismu a takže všechny tyhle ty kontexty se nějakým způsobem třeba v té Leice 2, která je pak zalitá v takový modrý, jakoby modrým akváriu, jako objevu. A potom to je podobný i v ostatních ty černý zrcadla, který neodrážejí už tu realitu a zůstává v nich paměť zasunutá v nějakých situacích a ve vlastním smyslu. Takže každý tady má asi přibližně 9 až 11 věcí, včetně mý plastiky, která je, nebo objektu, která je aranžovaná nebo prostě postavená na zahradě. Co se mě týče mýho příspěvku tady k té výstavě, tak vlastně jsem vycházel z věcí, které jsem dělal v posledních letech, hlavně za mého pobytu v Berlíně. Tam jsem měl roční pobyt v roce 2015, kde jsem měl k dispozici třípokojový byt, kde jsem si dělal takový malý zátiší, instalace, prostě takový domácí malý akcičky. A vlastně jsem se rozhodl tady, protože to je zase vlastně bytový prostředí, je to byt, takže jsem se rozhodl použít stejný princip, takže jsem si připravil nějaké věci, které jsou prostě úplně normální věci, které se používají běžně v domácnosti, ať už to jsou nějaký misky, prostě nějaký jako oříšky, rámečky, prostě různé prostě věci, které jsou prostě které se nacházejí prostě v běžné domácnosti. A z těch jsem sestavil nějaký, tady vlastně to jsou takový malý zátiší, u kterých hraje roli samozřejmě to, z čeho jsou sestavený, že samozřejmě záleží na tom, co to je za předměty, jaký typ předmětů to jsou, ale zároveň hraje roli i jejich jakoby výtvarná
výtvarná kvalita, jakože že mě šlo i o tu třeba o barevnost a o tvary těch předmětů, takže to jednak jsou věci, které nesou nějaký význam v sobě, ale zároveň to jsou prostě formální kompozice vlastně taky, jo. A některé ty věci mají v sobě i zanesený nějakou jako osobní paměť, která není nikde vyjevená, takže divák se to vlastně nedozví, že třeba některé ty předměty mají nějakou osobní paměť, že prostě to je třeba dárek od někoho nebo něco takového, ale to už vlastně je v tom předmětu zakletý a vlastně ten divák to nemusí vědět.